sportovní tématice jde. No, to dá to. Tak on tatínek byl samozřejmě komentátor, takže to je třeba říct, že mu plní šťány, že? Já, nevím, co říkáte, komentátora. To řekl, ne, jo, to ale... Je takhle ty vole, budeme něco to takhle náhle. Nevím, že to nechceme takhle, mě se bylo, ale to nemůžu takhle tady ty. Na pejskači se jenom se nepořádaný řve, kvůli tobě se má špatně. Nemá se kvůli tobě špatně. Takhle přesně se vsadím, že to u ní je v hlavě, vole, se tam dohadujou ty dvě osoby. Dane, jak jsi to odpojil Apple Car, ty vte, on to jít auto, ty vole. Okay. Já tě chci. Radši budu fakt dál spát na té sedačce. Jako za ten dům. Když víc je to než partner a v čemu mám jako věřit. Druhý týden s tím nesede. Děkuju vás to. Já dám pasáč, děkuju. Děkuju. Děkuji. Ještě pár dárků kulase. To je skvělý nápad, to je skvělý nápad, to je skvělý nápad. Takže vlastně, s tím jsem jim dal i pár korun navíc. Tady se budou zakopávat, to další. No, zůstaň tam, blbečku. Pustím tě. Já se to mám půl roku, dobře. Jak mu musel uhnout stránka. Kámo, co je za tebe Praha, ty vole? Neviděl, proč za mnou tu Ty vole, ale co to je dneska? Kámo, jedou z Liberce, ty vole, ani jsme neměli 2 kilometry, ty vole, už s nami. Není normální, ty vole. Proč tam jezdí Teď to tam má napsaný, že má 3 metry, vole, ne? Vole, opatrně klape, ty vole. Nemůže jet takhle, ty vole. To vidím, jak úplně maká, ty vole. Kámo, to je elektrokolo. Nemůže jet takhle.
Viděl jsi? Bude tenhle kabel vážně malý, nebo je to prostě nové koupitelné příští? A další otázka. No, mě tady nechal bákot. Bágl, Na zastávce. No, tak to je na tom teda No tak ty tam nejedeš, proč do píči ty vole? no, bako, ty máš to půjď. Cekot. Ty vole, mu nic nejelo. Ale bako, mi máš tam ani stopku, ty vole. Ať já stojím, ale tam jeden musí jet, tam jeden to bílej. Ty vole, ať máš přednosti píčo, chuju. Poté ty vole. Tam ten jede, kam ten jede taky rovně do prdele. Ten ani neukazuje, ty vole! Debile! Ty vole, hoši! Ty autobusy, tak to se neuhádá. To je to, že to ignorujou. Co ty vole, oni jezděj? Co je ty vole? Ti zastaví ty vole. Ty vole, nemůžu to dát nikam jinam, ty vole. Dělaj ty vole. Křižovatce ty vole. Já jsem nechtěl to robit, já jsem si, že tam něco stalo, že jo, no, auto. A jestli mě tak tam vykecali, smějou se, tak mi bude asi, že to jsou ty vole. Hele, pěkný víkend. Teďka v GTAčku přidali ty security vany. Jako random event. Security van. No víc. To je v GTAčku, No to je v GTAčku, no. Ale úplně.